Když ty jsi jako táta na baterky, ty jako to jsou pořád sliby, sliby, ale nic, viď? Ty mě prostě necháš jenom... To mě je úplně jedno, co se potom se mnou děje, já jsem takhle jedu, prostě musím stopovat. To mám dost. To je čím dál horší, horší, ty se začínáš chovat jak nevím kdo. To není možný, tohle. Stačí, už to stačí. Jak ti to mám stále zdůvodňovat? Krucina. No a zatím můžeš mi teda směj říct ten důvod, proč jsi se mi neozval? Já jsem se chtěl ozval. No ale pracovní věci, to snad také chápeš, že? Ale chápu, ale tak proč mi dáváš slib? Teď přece musíš jako vidět, jak ty máš práci, ne? Teď jako ty mi dáš slip a potom mě tam prostě necháš čekat. Teď jako můžeš si sem mobil a říct mi to, že promiň, já to prostě to ruším, prostě ti kazím celý prázdniny. No já jsem to takhle samozřejmě nechtěl, to snad bereš, říkám, ale pracovní věci je spousta všechno. Já vím, že ty jsi to tak nechtěl, ale prostě já jsem taky, a to je měl jako jejich strach, jako že se ti třeba stalo něco, ty si mi to prostě, příště mi to dej vědět, prosím tě, mě jde hlavně jenom o to. No, stalo se, budu rád, když mi to teda odpustíš, budu spokojený, jestli můžeš, odpust mi to. Co mám dělat, to víš, že ti to odpustím.